Čau, z lidí, máme tady další food haul a hned začneme tady nákupem z Asdy. A tady vlastně ty sihové jogurty už jste viděli, mraženou brokolici, rychlovka jako zelenina, to už jste taky viděli. Potom jsem teda koupil kuskus, v Lidlu mají kilový balení, tady v Asdě, což je anglický obchod nebo anglický market, mají jenom půl balení, půlkilový balení, myslím, že dohromady stálo libru 30. No jinak tady jsem taky byl, že mají fazule, myslím 2 kila. Docela levný, takže jsem jakoby nakoupil do bulku, jakože to. A má to 22 gramů proteinu ve 100 gramech, takže paráda. I love protein. I know you love protein. I love protein too. A 45 gramů sachru, pohodička. No na to, že je po sezóně, tak ještě nějaký ty jahody, myslím 700 gramů za 2,60. A tady můžete vidět ty tyčinky, které už jsem tady měl jednou v jednom videu. Vlastně originální jakoby s karobem, potom s arašídy a s pumpkin seeds. No a tady můžete vlastně, ptáte se mě, jak to je s výdají v Anglii, tak tady pro porovnání vlastně, co všechno jsem kupoval, kolik to stálo. Možná by se dalo ještě najít něco jakoby levnějc, ale to už jsem neřešil, jinak jak můžete vidět 24 liber. A jdem na další nákup z jiného obchodu. Tak, teď jsme teda u nákupu z Teska, tady ty Go On jogurty už jsme řešili. Díky Zeny Han za slevu, že byli ve slevě. Tak jinak tady jsem měl, koupil jsem humus, neboli v podstatě cizenu, takovou pomazánku, kterou jsem objevil. Dělal jsem si dřív domácí a teď jsem teda našel v obchodě, poprvé jsem si to koupil. Našel jsem 3, jakože jeden s citronem a koriandrem. A i když to třeba není na etiketě, tak jakože když se páte na složení, tak jakoby je to jako veganský, no. Že tam jenom napsaný, že vhodné pro vegetariány, ale když se páte na složení, tak i pro vegany. Každopádně ve 100 gramech 278 kilokalorií, jo. Tuky 22 a tak jste viděli. Jinak tady to bylo myslím taky za libru, Everyday Value humus z Teska. To je jakoby jejich soukromá značka, levná, ale to neznamená, že je nekvalitní. Dokonce 300 gramů, což je víc než to předtím. Za libru tohle už je obrandovaná značka z Teska, ta stála myslím libru 30. Tak uvidíme, jak budou chutnat. Jinak prozatím se mi zdá právě nejchutnější ten neobrandovaný z Teska. Ten nejlevnější, tyjo. No, takže vlastně dá se použít i na protein, i na tuky. Tak, teď se přesouváme k mým oblíbeným datlím. Je to plný sachru, jakoby zdroj energie a taky kalorií. Když nestíhá někdo prostě zvládat kalorie, tak si prostě doplní datlem a pokud mu chutnají. Potom jakože nemáte vůbec chutě na další sladký, když si dáte tohle, protože to je sladký až. No jinak v podstatě v Česku jsem našel nejlevnější ve zdravíčku, kde měli 10 deka za 10 korun. A v Anglii právě tady tyhle v Tesku byly nejlevnější, ale ve zdravíčku jsou dražší. Jo, v podobném obchodě, v Holland and Barrett, to se potom budu zmiňovat. A nejlevnější byli, myslím, v Poundlandu, tam taky půjdu, takže to uvidíte. A nevím, začne mě chutnat, takže si je kupuju. A potom vlastně v Česku jsem objevil tady ty sojové kostky. Někdo to používá jako náhradu masa, někdo kvůli proteinu a tak. Ukažte, jestli tady máte nutriční hodnoty. No, nevypadá to, ale dáme na mrazovku. A jakože tu a tam si to dám, jelikož jako je to plný proteinu jenom, že jo, v podstatě. A nevím, no, pokud si to dobře okoření, tak to chutná fakt dobře. Myslím za 99p, tady těch 250 gramů v tom balíčku. Potom tady green lentils, neboli to čočka. No a když se podíváte, tak každý řeší na veganský stravě protein, nebo spíš nevegani. Tak tady zase jo, protein 26,1, takže jako já v tom nevidím vůbec problém a to už jsme myslím řešili v předchozím videu s Fredem, se můžete podívat taky a teď se přesouváme na sojový mlíka. Tohle sojový mlíko z Teska jsem pořídil prvně, je dá se říct nejlevnější, tady tohle je ochucený, nebo ne ochucený, ale oslazený, stejně tak i Lidl má za stejnou cenu a akorát v tom Lidlovským máte místo vitamínu D, jak tady, tak máte vitamin E. Jinak ty hodnoty jsou podobné, takže jsem teď vzal vlastně to z Teska. Jinak ty kalorie z Teska ve 100 ml tohohle mlíka je míň než z toho z Lidlu. Takže pokud někdo chce jako ušetřit nějak kalorie a nechce používat vodu, a to, tak tohle z Teska má jakoby míň kalorií. No. Samozřejmě to ani neoslazený má ještě méně, protože tam není jako žádný takový ty sladidla a podobné věci. Jo, ještě tady pro porovnání taky ceny, kolik stálo. Vidíte tady 59p vlastně tosový mlíko v podstatě, takže když si to budete chtít vypočítat, kolik stálo v českých, tak 100% bude 1 libra a 59p bude 59% z libry podle kurzu, tak zjistíte, jakože to cenu toho, jo, logicky. No jinak čočka skoro 2 libry kilo, datle 3,25, to je jako docela drahý, no, tak ale budiš, chtěl jsem je. A pak vlastně ty jogurty ve slevě byly, tak jsem jich nakoupil trošku víc za 50p, jo, pohodička. No jinak tohle by byl ten nákup z Teska. A pojďme se přesunout k dalším ňamkám, co jsem ještě byl, myslím v Poundlandu. Tak jdeme na to. Což vlastně mě máte všechno za libru. A bylo by doporučeno v jedné skupině prostě, že tam mají tady moje oblíbený super datle. Takže 425 gramů jsem byl nadšený. Byl jsem jako výříkové vidění na ty datle. 425 gramů za tu libru, že jo. Koupil jsem jich 6, což dává asi 2 kg a 550 gramů. Potom tady ty aloe vera vody, jedna origo a druhá s jahodama, to už jsme řešili v minulém videu. A překvapila mě tady ta USN tyčinka proteinovo-sacharidová, že je to jakoby ready pro vegany, ne? No jinak, tady jsem si koupil, když budu trávit trošku času na tom záchodě, na vlhčení ty utěráčky, abych se mohl pěkně to. Ne, kecám, to bylo jenom prostě na utírání prachu a třeba počítač, jo, mýho toho notebooku. Jinak tady, jako obvykle banány, banánový král, ty jo, úplně se cítím, tam jich bylo kolik, tyjo, skoro 5 kilo. Potom, jako obvykle z Lidlu, tady ten rye bread, mají dva druhy, jeden se slunečnicovýma semínkama, druhý bez. Potom tam měli klasický humus, co jsem teď sebral. Předtím jsem tam měl jakoby s nízkým obsahem tuku humus, ale to byl kentus, to jako vůbec se mi nelíbilo, nechutnalo. A hned vedle toho měli taky humus, ale s karamelizovanou cibulí, tak to jsem vzal. A samozřejmě nějaký racky s borakovým máslem, co si budu potom dávat. Jinak tady ještě srovnání teda cen. No, banánů bylo 4,9 kg. Tady nakonec jsem byl v Holland and Barrett obchodu, to je něco jakoby zdravíčko na český styl. A koupil jsem jakoby teď na podzim nebo na zimu vitamin D3, protože v Anglii moc slunko nesvítí, takže ať je to v cajku. Potom ještě B12 jsem teď po asi 4 měsících si zase koupil. Kolikrát lidi říkají, hele, tam ty pilule, to je želatina, to prostě to se dělá z chlupavek. No vole, sleduj, gelatin free, bitch. Tak to by bylo asi všechno teda a u dalšího podávalu zatím ahoj.